vítám u tohohle trošku zvláštního videa. Ještě jsem takovýhle video netočila, ale hrozně se mi líbil ten nápad ukázat vám tu vlastně jakoby tu první reakci toho, co jak chutná a rovnou vám to u toho nějak i zhodnotit, doporučit, nedoporučit. Na začátek řeknu, že všechno mám od firmy Fitness 007, se kterou spolupracuju, což je očividný. Jsem za tuhle spolupráci strašně moc ráda, už se nemůžu dočkat, až vám tady to všechno předvedu, ukážu. Všechny ty věci tady, ty, co mám, jsem ještě vůbec nechutná, takže uvidíte fakt takový ten first impression. A co se přiznám, jsem už ochutnala tady ten adventní kalendář. Jeho takovou tu první reakci, jak jsem točila na Instagramu, když se můžete na to podívat tady, když tak. Samozřejmě moje Insta stories jdou prostě denně. A to mi připomíná, že vlastně je 5. a já jsem si vzala jenom 4. Takže já nevím jak vy, ale já teda od malička mám problém prostě najít s tím, najít jako ty čísla. Včera jsem tam tu jedničku hledala teda pěkně dlouho. Protože včera jsem měla vlastně jako 4, jsem musela dohnat ty 4 dny přece. A musím říct, že každý rok mám adventní kalendář, co se týče Vánoc. Akorát tenhle rok teda mám proteinový je od MyProteinu a já vám říkám, ty čokolády, jestli máte rádi Lindt čokoládu 60-80% mají oko tak nějak, tak tohle chutná úplně stejně. Úžasný, fakt, neskutečně mi. Jenom jsem malinko změnila světlo, protože mi to přišlo trošku přesvícený vzhledem k tomu, jaká tady byla tma. Taky zase trošku mě tlačí čas. Opět. Tyhle muffiny se mi právě pečou, takže ty uvidíme až za chvilku, to nechám nakonec. Já myslím, že tohle bude můj nejoblíbenější druh videí. Jíst. První, co bych tady asi ochutnala, by bylo tohleto máslo. Je to máslo od firmy Lifelike, je mandlový s perníkovým kořením, je to nějaká jako vánoční edice, i ten obal se mi moc líbí, ten je fakt krásný. Oh. Já bych vzala to, co je na tom víčku, protože co je na víčku, se přece nepočítá, že? Připadá mi hodně podobný jako máslo mandlový s perníkovým kořením od firmy Nuts & More. Mi přijde hodně podobný, ale přijde trošku slačí možná. Ta chuť perníku, někde jsem četla recenzi, jakože jim nechutnala tolik, čekali výraznější chuť toho perníku a mě teda. Čuně. Moc dobrý. Tak je dost. A to je jenom důkaz toho, jak je to dobrý. Přesně si teďka vzpomínám, mi dětství říkal, ať neulezuju ty nože. Co bych vzala dál, je tady ta grenade, tyčinka. Je to příchuť cookie dough. Strašně lidí ji hrozně chválilo, že někdy byl úplně nadšený, tak já pojďme. Teda ale. Takže to mluví samo za sebe. Že tyhle tyčinky by se měly dávat do mikrovlnky většinou. Takhle nějak vám vnitřek, víme. Tak teď už ty recenze chápu. Ta je moc dobrá. Přesně jak jsou ty chocolate chip, ty těsto. Takový, jako byste jedli těsto od sušenek, takových těch klasických, amerických. Takhle přesně je to chutná. V kombinaci s tureckým medem. Tak nějak mi to přijde. Co tady vemu dál, je tady ta Zero Bar. Je to vlastně jedna z novinek od Fitness 007. Tady to jsem vzala ta vedle, tady ta příchuť Apple Pie, tu už jsem měla, mohli jste ji vidět tady u mě na Instagramu. Už jen podle té fotky můžete soudit, jak to chutná, byla úžasná. Ale tady normálně Gingerbread, tu jsem ještě neměla, na to jsem fakt zvědavá. Celkově tady ta tyčinka na to, jak je docela sytá, tak má výborné hodnoty. Se vám dám malý inside view, a to moc dobře.
Mhm, ježišmarja. To je fakt moc, moc dobrý. Tam cítím prostě, což je divný, jako ta příchuť, jako nějakou vzpomenačou, kterou bych úplně nepozřela. Ale to je fakt moc, moc dobrý. Takže nějaký vánoční speciál prej ještě. Je to přímo i na obalu. A opravdu z toho cítím takový ty Vánoce, ty perníčky, ten nádech těch Vánoc, toho cukroví a všechno. Mňam, mňam, mňam. Myslím, že letos budu mít to perníčko jít za robák, jsou fakt moc dobrý. A jak je měkká úplně. Skvělý. Fakt skvělý. Akorát, co musím teda uznat, má takový jako doznění a tam je víc cítit nějaká ta pomerančová kůra nebo něco takovýho. A to se mně třeba úplně nelíbí, že je teda docela dost kořeněná. Takový to silný koření je tam fakt cítit. A jako je moc dobrý, ale to doznění té sušenky je takový dost silný. Ale je fakt dobrá. Mojí oblíbenou, víte, že zbožňuju peanut butter. A víte, že zbožňuju Power Crunch Bar. Tohle pro mě byla jasná volba. Tohle je peanut butter cream. Pak tady mám ještě peanut butter fudge. Tu už jsem měla, takže tu dám taky stranou. A ta popravdě mi chutná jako tatranka. Fakt normálně klasická tatranka. S o trochu lepšíma hodnotama. Ale je fakt strašně dobrá. Mám hrozně ráda a jsem strašně ráda, že Fitness 07 mi naskladnil. Tyhle sušenky moc k sehnání nejsou. Nebo aspoň kromě jednoho e-shopu, tak nevím, kde jinde je mají ještě. Slyšíte to? To je prostě, to je tatranka. Zase malý pohled dovnitř, vidíme. Je dobrá. Přijde mi tam daleko víc výraznější do peanut butter, než u té druhý peanut butter. Ale na mě teda má takový dost tu čokoládu okolo, tak je taková dost umělá, nebo je tam cítit to umělý. A jak jako, možná kdybych z toho loupala tu čokoládu zvenku. Ale nějak je moc dobrá, jenom co říkám, že ta čokoláda okolo mi přijde, že hodně cítit takovým tím umělým sladidlem, tím umělým, což já úplně nejsem fanoušek, ale jo, je dobrá. Nevím, jestli předtím, když jsem ochutnávala tamtu, jsem měla nějakou pokaženou edici, nebo že by tam přišlo, že to peanut butter tolik není cítit. A tady v té je to fakt hodně cítit, takže to je ta peanut butter cream. U Power Crunch Bar ještě zůstane a já tady vyzkouším tuhletu, to je salted caramel, což by mohla být moc dobrá, tak jsem neslyšela samou chválu. Teda, ale ta voní, ta fakt voní. To jenom otevřete, jak prostě. Ježíš, když by se tím videem dal přenášet to, jak to voní. Třeba jednou budou 5D videa na YouTube. Já miluji tyhle ty tatrankový tyčinky. Dost podobná jako ta předchozí. Jo. Ta mi přijde dost lepší než ta předchozí. I když jsem fanoušek peanut butter a dala bych mu rozhodně přednost před salted caramel. No když. Jo, asi dala. Zase mi přijde, že čím je to pokrytý, je trošku umělejší než třeba když vemu tu Grenade, tak ta mi vůbec uměla nepřišla. Ale je o něco lepší než ta peanut butter, co jsem měla předtím. No, takový ten umělý ocásek tam trošku je. Tak si musíte u tohohle počítat trochu. A ta hodně sladká, jako opravdu hodně sladká. Na chvíli odbočíme a půjdeme na tuhle tu One Bar. Ty One Bar tyčinky, já už jsem měla asi 3 nebo 4. Všechny byly moc, moc dobrý. Tady to je konkrétně příchuť peanut butter chocolate cake. Vidíme. Tak co musím říct, že mě překvapila už jenom tak, jak vypadá. Jsem čekala, že by nějaká jednobarevná nebo jednolitá. A tady to, co z toho leze, se mi taky moc líbí teda. Pohled blízka. To mi opravdu přijde, jak bych žvejkala borákový máslo s nějakou jakoby vrstvou čokolády a na tom to borákový máslo. Moc dobrý. Rozhodně tam necítím žádný umělý, jako třeba u těch Power Crunch Bar. Je taková měkoučka, je fakt jo, moc dobrá. Neutralizovat chutě. Další něco se přesuneme.
i tady ta Complete Cookie. Vám jistě velice známá, velice populární, protože prostě co všechno je na ní. No, to už je prakticky veskalý, že jo? Vtip. Je to od Lenny & Larry's. Já už jsem od nich měla jednu tu cookies, měla jsem tu Oatmeal Raisin, nebo jak se jmenuje, a ta nebyla špatná, ale mě prostě nějak neuchvátila, už jsem si řekla, že žádný ty Complete Cookie nedám, ale prostě byla jsem překecená, že tady ta je fakt dobrá a tahle ta druhá, co tady mám, že je taky moc dobrá a že ji musím ochutnat a pak můžu udělat závěr, tak dobře. Teda ale jako vzhled 10 bodů. To bych to mohla bodovat, mě tak nenapadlo. To už bych byla profesionální hodnotitel sušenek. Takhle nějak kýpá zevnitř. Není špatná, ale hodně mi připomíná tu Oatmeal Raisin, o který jsem tady mluvila, že mě úplně neuchvátila. Ale jo, je docela dobrá. Ale nepoznám moc z toho, co to má být za příchuť. White chocolate macadamia. Možná to bílou čokoládu, jo, ale... A necením to ani moc nic uměnýho, není přesazená, je měkká. Jo, já myslím, že je dobrá. Vzdělám tu druhou, taky Complete Cookie. To bude tahle, Snickerdoodle. Všichni hrozně vychvalujou. Nikdo z ní nedá ruce pryč. Uvidíme. O. Tak jsem chtěla vytáhnout a už se drobí. Ale voní krásně teda. A myslím, že by mohla být dobrá. Nezníma nic, jaková ta skořice, jaková ta, vlastně ta sušenka skořicová. Jo. Tak teď už to chápu. Všechny ty předtím s tím Oatmeal Raisin, co jsem měla, nepřišla mi tak uchvatný jako tahle. To je ta moc dobrá. Už jenom podle toho výrazu. Opravdu dobrá. Tu bych zařadila fakt jako favoritku, co se týče těch Lenny & Larry's. Však. Ještě kusek. Další důvaz, jak je dobrá. Další, co tady je na řadu, je tady ta Power Crunch Bar. Příchuť cookies and cream, takže klasicky jako je Oreo, vidíme. To se teda dost drolí, už to nějak vidíte. Na prasáka. Tak to je opravdu moc dobrá. To je možná lepší než ten salted caramel, a to je co říct. Ten byl teda hodně sladký. Tady to je fakt takový Oreo, tatranka, něco takového kříženého. Mě překvapalo, ty jsem neměla ani nějaký velký očekávání. Ale fakt dobrá. Asi před salted caramel, za ní hned salted caramel, pak asi tady to peanut butter, za ním to bílý peanut butter, pak asi takový ty triple chocolate, a co už jsem taky měla. Taky nejsou špatný, ale to je taková... Tohle je fakt dobrá. A teď už konečně na slipovaný muffiny. Samozřejmě se mi je provedlo trošku zmršit, takže jsou ze zhora takhle jako mají takovou připálenou čepičku, ale když to otočíte, tak to vidět nebude, takže i tak to snad na fotkách bude vypadat tak nějak normálně. Postup je úplně jednoduchý. Máte to ještě tak tady vzadu a smícháte dvě odměrky, je v tom odměrka normálně vevnitř, smícháte dvě odměrky toho mixu se 100 ml mlíka, já jsem mlíko neměla, takže jsem dala vodu. Dala jsem dvě odměrky, dala jsem jenom jednu odměrku, takže místo 100 gramů mám 50 gramů. Dáte do těch gumových, muffinových těch. Pečete na 180 stupňů, 10 až 12 minut. Já jsem měla pocit, že to bylo daleko rychleji, musíte to kontrolovat, záleží taky od trouby. Tak tohle vypadá celkem dobře. Moc dobrý. Akorát tam teda taky je to docela dost sladký, než bych čekala, takhle to řeknu. A je to příchuť apple pie, na to, jak je to úplně primitivní pro nějaký negramoty, jako jsem já, co se týče pečení, což je prostě ideální a je to opravdu dobrý. A zase, jestli znáte Frankie's Bakery, tak oni mají i různý ty sladidla a syrupy a takový ty cukrový sladidla v tom prášku, tak tohle je cítit, že je tam těch sladidel víc. Ale není to jako nepříjemné, nebo že by vám to jak vadilo. A na to, že nemám ráda ovocný příchutě, tak tohle je opravdu dobrý. No a mezi náma, myslím si, že tohle
by byla ideální kombinace. Koukejte. Tak tohle kombinace top strop. Tak a jsme u konce tohoto videa. Doufám, že se vám tady ten druh videa, tady ten nový nápad videa líbil. Pokud ano, nebo byste chtěli vidět podobný videa, určitě dejte like, budu za to strašně moc ráda. Ráda bych udělala další taste test, ale potřebuju vaši nějakou zpětnou vazbu, vaši nějakou odezvu. Já jsem si tady to video moc užila, samozřejmě, když se u toho jí, kdo by si to neužíval, ještě když se vidí takovýhle dobrý věci. Jsem ráda, že k vám můžu být vždycky upřímná, že vám můžu říct, když mi něco úplně 100% nechutná, abych tady všemu dávala jakoby 10 bodů. Něco mě zaujalo víc, něco mě zaujalo míň. Doufám, že jsem vám u něčeho třeba pomohla s rozhodováním, jestli do toho investovat ano nebo ne. Já už jsem to oznamovala na Instagramu a oznámím vám to ještě tady. V rámci adventu pro vás s Fitness 007 něco chystáme. Zatím víc prozrazovat nechci, ale bude to v rámci adventu, takže to budou 4 takový speciální videa. Takže se určitě máte na co těšit. To bude pro dnešek všechno. Já vám strašně moc děkuji za sledování. Budu ráda za like, budu ráda za odběr, pokud ještě neodebíráte. A budu se vás těšit zase příště. Aj. Haha, ještě nikam. Přece jste si nemysleli, že to bude bez vyhlášení. První místo, rozhodně tahleta Cookie Dough Grenade. Byla naprosto fantastická a nemám k ní ani snad co vytknout. Druhý místo, tahleta Complete Cookie od Lenny and Larry s příchuť Snickerdoodle. Fantastická. A třetí místo dávám týhletý Power Crunch Bar Cookies and Cream.